Lenka sní o nové sedačce. Už si vybrala model. Krásný, pohodlný, v perfektní barvě. Ale odkládá jeho nákup. Nemá čas ani sílu zabývat se transportem a vnesením nábytku do bytu ve 4. patře. Chybějící výtah je vždy velký problém. Sedačka určitě dojde, když manžel bude na služební cestě a bude potřeba najít si pomocníky. Naposledy pomáhal soused, ale skončilo to jeho zraněním a poškozením nábytku. Lenko, chceš vysněnou sedačku? Chceš, aby byla v pořádku dovezena a potom i vynesena rovnou do pokoje bez naříkání a problémů? Objednej si ji v Nábytek Bogart a vyber si službu výnos nábytku. Nábytek Bogart má vlastní vozový park. Poinformují tě o termínu doručení a profesionálně proškolený personál vynese nábytek tam, kde chceš. Žádné starosti, včasné dodání, spolehlivost a flexibilní ceny. Nábytek Bogart je zárukou, že svůj vysněný nábytek dostanete rychle a bezpečně.